get some tequila. Takže bazen lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady mám zase Tomb Raider. Teď už to točím od vydání prvního dílu a má to prostě úspěch, líbí se vám to, chcete pokračování, hodně lidí tam psalo, že taky mají rádi Laru a tak dále. Takže si myslím, že bychom to mohli dotočit, snad se to nějak nepokazí. Minule jsme skončili tak, že máme tady prolejza tajně. Máme prostě být v krytí a tak dále. A tady to mi vůbec nejde, takže prosím trpělivost. A jelikož nás to hned takhle pustila, tak jsem to musela uvítat takhle v nabídce. Takže se na to vrhneme a tak, musíme potichoučku. Doufám, že zvuk bude v pohodě. Já si to zase stiším ve sluchátkách. Tak. Protože ta první animace, co tam byla, v tom prvním dílu byla hrozně málo slyšet. A za to se hrozně omlouvám. Ne. Krásu, kam mám jít. Tudy, no, tak po cupí, tej, jdeme. Ne, nevidíš. Oh, chudáci, já jsem se tam zakoukala na ten hořící barák, pardon. Toto tu část asi... Já ve stresu nevím, jak to mám komentovat takhle, já tady tu scénu prostě nemám hrozně ráda. Думаю, что даст так fast. No one escapes. Out. Вылезай. Не трать моего времени. I always find them. Oh, yes. You are an idiot. Já jsem takový idiot. Pardon, se omlouvám. A jo. Máš vždycky přízvuk ruskej. Pustíš mi za to? No tak ne. Jo. A máš to. Fuj, nečuchej ke mně, smrdíš. Ne! Tohle bude na dlouho. Já jsem si zase zapomněla stopnout stopky. No, dobrý, tak to bude dobrý. No jo, pšt. Ona to, že byla prádečná stěrva. Utíkej. To celou dobu má prostě za zády ty... je tam... Počkejte, tebožu. Dobrý. Fuj. Chudá Klara, ty krása. Právě teď vlastně poprý zabila člověka, no. Ty jo, myslím, že je tady 18, 19? Nějak takhle. Jo, mám luk! No, Lara z toho moc není nadšená, ale tak... Budeme nadšený za ní, jo? Tak jo.
No a tady tu pistolkou, já prostě s tady tou pistolkou neumím střílet a... Jo, já už se nepamatuju, jak se nabíjelo. Nevím. Tak nemůžu už s tebou nic udělat. Teda jak se přibírali zbraně. Ty jo. No, na to přijdem. Tady to hoří. Tady někdo kouřil cigára určitě. Co dělá? Já jsem fakt idiot. Dobrý. Takhle do lesa. No, tak. Jinak kdybyste něco nepochopili z nějaký animačky, tak když to budu vidět, tak vám to řeknu. Protože u prvního dílu se tam jsem našla komentář, že co to bylo za týpka v té jeskyni a že jí chtěl, jako jestli jí chtěl fakt vážně pomoct a nechtěl jí pomoct, chtěl jí vlastně zabít, chtěl jí dát na rituál pro tu bohyni nebo pro toho ducha. Jo, ona chodí tak pomalu, si říkám. Ty krásu, dobře ona. Už vím, co bude na miniatuře. Alora se nasrala. No tak! Stay away from me! Ne! Vidíte? Já prostě s tou pistolkou neumím střílet. Já chci ten zvuk tvůj. Můžu mít do zadku. Tak. Ach, tak. Tak jo. Super. Nějaký náboje. Tak. Dobrý. Už můžu? Jo, už můžu. Je to kolečkem myši tedy. No, to je jedno, nechám si teď pistolku. Tam jsme byli tvrdý. Tvrdý jako hladká mouka. Ne, to se říká drsně jako hladká mouka. Hop! Kopni, panem, šup! Subolka to zvládne, ještě je medem. Jako, nechtěla bych být fakt Larou, zrovna na tomhle ostrově, úplně chudák. Ti ukážu, jak je po ní. Šup, schovej se. Nenašel jsem do ještě dalšího. Nenašel. Jo, jasně. Tady nás učejí, že máme vlastně... Bohni se, Laro, já nechci to šedivý. Já nevím, kde má hlavu. Fuck you, man. Nejbej se, nevím, kde máš hlavu. Jo, trefila jsem se. Zásah do hlavy, pravý headshot. Co to tady padá? Jo, to je nějaká iskra. Sorry, kámo, kecam. Šup, nahoru. Ne, počkej, zase nahoř. Dobrý. Tak, máme náboje. Už jdeme dále. Hop. Ty krása, jako bych nikdy nepřelezla v životě. Peněženka, vybetej telefon. So what came in, another tanker? Nah, looked like some kind of research ship. Should be some good stuff then. Střelím jednoho z nich, tak si toho všimnou, takže... That's not good. Tak musíme počkat. Zatím si můžete číst titulky, taky tam bylo, že bych mohla číst ty titulky, ale já si myslím, že je to zbytečný. Nebo taky do animačkách dávat písničky a já jako vůbec nevím, jakou bych tam dávala písničku a myslím si, že by to kazalo ten pocit z té hry. A to nějak tak všechno asi. Jo. Tak už se pohni, no tak. Takovýhle scény já nemám ráda, když musíte čekat. Tak. Škrtíme. Díkám. Tak, Evko. Dohledej. Jinej své, víte? Do prdele, just my luck. Nothing, my friend. Tak, čus.
110 zkušeností, to je okej. Mám to tady prohledaný, takže jdeme dál. Šup! Lara, are you there? Huh? Yes. I can see smoke coming from the old ruins. Are you okay? Oh god, Roth, I'm in trouble. They're killing people. What? Who? Men. I don't know why. I had to kill some of them. I had no choice. Maybe that can't have been easy. It's scary just how easy it was. You've got to warn the others, Roth. Don't worry about them right now. You just do whatever it takes to get to me, Lara. I'll try. Jinak je zajímavý, jak mluvila, aniž by nezmáčkla jako takovýto tlačítko na té vysílačce, aby mohla mluvit, tak to bylo docela zajímavý. Je? Kešky, mám jednu kešku. No, ta keška byla někde tady teoreticky, ale tak... co už. Šup. Já doufám, že jsem si zapla správnou hru, jo, ale jako myslím, že jo, doufám to. Hele, ohýnek. The thing about nightmares is sooner or later you wake up. But there's no waking up from this place. Which means I'm really here. I'm really doing these things. No, don't think about it, Lara. Not now. It won't help. I don't know what's happened to the rest of the crew. I hope they're okay. They have to be. They have to be. I don't know what the hell is going on here. All that matters is that Roth finds a way to get us home. Tak, tady si zase Lara napsala do svýho deníčku. Co tady máme? Větší poměr návrhů. A... redukce zpětného razu zlepšuje v přesnosti a zvyšuje poškození. Jako já svůj luk mám ráda, ale tohle to se mi bude hodit rozhodně. Takže luk musí teď stranou. Vařený zápisky. Jinak tam jste se všimli, že se odemknulo to cestování rychlý, takže to funguje tak, že se můžete jako přesouvat přes ty tábory, že se tam vlastně jako v uvozovkách teleportne a ona tam jakože dojde. Takže když budete chtít jako znovu prozkoumávat, takže tam můžete jít. Days have passed since the plane crash. Tak zase, kdo si to chce přečíst, vedlejší příběh, tak si to stopněte, ale my půjdeme dál, protože máme málo času. Tak, ničíme se tady součástky, pojď. Šup. A nepotřebuju zapalovat. Je, voda. Jako úplně Lara skáče jak zajíc. Hopiny. Hopiny. Jo. Woo. Střílej šípy do zdí, poblíž nepřátel a odlákej tak jejich pozornost. Nemůže je prostě zabít. Cože? No, teď mluví o něčem, že bude možná nějaký rituál s nějakou holkou. Doufám, že nemyslí Laru. Ne, Laru, ne. Je, můžete se vykecat, prosím. On to zkontroluje dole, kámo. Ne. Utíkej. Musím se víc chovat. Tak. Bych ho mohla škrtit lu... To si děláš prdel, tak debilně se tady postavil. To musí být rychlá akce. Doprkvančit, just my luck. Takhle to vypadá, když se snažím být tichá, jo? To. Pojď. Už se nestřílí líp, ale se to tak nehejbe. A jenom tak. Šup. Přebíjení je R-ko, okej. Ještě někdo na holení? Co? Ne? Okej. Tak, máme se zpátky svůj luk. Tak.
se strašně těším, protože pak tady budete mít zápalný luk, s provazem si budete moc vést, bouchací dokonce, když si koupíte snad dovednost nebo něco takového. Takže je to dost zajímavý. A hrozně se na to těším, ale nevím, jaký části, z části hry to přesně je, protože už si to nepamatuju, rychle to tady prozkoumáme. Je, prolez, no tak, Laro. Jo, to se hodí. Tak. Jinak se omlouvám, že takhle prohledávám, ale fakt je to nutný kvůli těm součástkám a tak dále, aby jsme mohli mít lepší zbraně a mě, aby se lepší hrálo. Nevidím nic. A mě, aby se lepší hrálo, tak potřebuju to vylepšení, aby se mi třeba nehejbala zbraň, nebo aby mi to vydrželo díl natáhnutý a tak dále, a tak dále. Tak. Jump. Lucerny, když se střelíš lucernu, můžeš způsobit požár. Jo, jasně. Je to ono, jo. Jsem byla potichu normálně. Oh, tady je další taková menší přestřelka, už se ještě pamatuju. Jo, jasně, F-ko. Dobrý, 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 jsem se lekla. Tam jdem, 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 jdem. Oh, ježiš, jdem tamhle další, já jsem se lekla. Tak, rychle. No. Tak, jdeme, jdem, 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 jdem. Nějaký... Nelákali pozornost. To je kretén, on prostě slyší rok, slyšíte prostě rok, a on si tam prostě prozkoumává dál, co tam je, víš co, tak ten je dobrý. To je dobrý kámoš. Ty vole, to je bouchač. Ne. Tak, to je týpek, který hází ohnivý věci, přesně tohleto, a je hrozně nepříjemný. No, to by měli být všichni. Ale to hoří, hoří, hoří. Tak, prohledáme to. Jump. Tak, a utíkáme. Jo, a tohle to sklouzávání. A to potom Lana, Lara bude dělat takovýhle lana právě. Co pak tady máme? Knížečku? Opět, kdo si chce přečíst, tak si to stopne. My nemáme čas, nebo já nemám čas. A přečtu si to později třeba. Tak, prolítneme to rychle tady. Šup, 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 čup, čup. Ha. Tak, jídlo. Jídlo. 10 zkušenostných bodů, za chvilku budeme mít zase... Hele, nemůžu skočit sem. Oh, ne. A budu si moct koupit další nějaký dovednostní bod. Ty dovednostní body se fakt hodí. Pak máte různý vylepšení, jak třeba zabijet líp ty postavy. A to se nedá rozbít. Takže si myslím, že je to fajn. Akorát je prostě nevýhoda, že ten, kdo třeba nemá čas nebo ho nebaví prohledávat, tak tahle ta hra moc není pro něj. Protože to je vlastně skoro jenom o tom, no. Takže takhle. Třeba já mám hru, ještě mám ráda hru The Last of Us. Tak, takže jsem zpět. Rychle to tu profrčíme, jestli tady není ta keška, ale podle mě ta keška tady už nebude. A doskočím tam. Tak jo. Šip. A. 10 zkušenostních bodů. Ještě jenom kousek a můžeme si koupit nějakou dovednost. Jinak kdo zná tady tu hru, tak klidně může poradit, co je nejlepší si koupit, tak je ten dovednostní bod. Tak a já už normálně se vrhnu asi dál na příběh. Už to tady...
Ne, to není. Jsem si myslela, jako, že je to něco, jako jsme tam minule prošvihli ty... ty... Ježiš, jak se tomu říká... na ty sny. Jak to odpozuje ty zlý sny. Nebo mělo by to odpozovat ty sny. Zasni to. Šup. Co? Dělej, běž! Ta kráva. Ona mě takhle stresuje. Tak pojď, honem, Lara. Hezky by si odřela záda, ale myslím, že by to takhle moc pěkně nešlo. Tak. A je to. Ne, zase budem střílet, no tak. Proč si? Aha, Tero. Ty krása, jak mi chybí ty kustý nohy úplně. Sorry, they did a real number on your leg. No, looks worse than it is. Have you heard from any of the others? Nothing. Wait, what are you doing? The wolves took my food pack. The transmitter from the lifeboat's in it. If we don't get that back, we're not getting off this bloody island. You need bandages, morphine, antiseptic. Also in the pack. Shit. Exactly. Come here. Come on. Oh. Oh no. No. Oh, don't do this to me, you northern bastard. Vlk mě tam provokuješ, mate. Já to říkala od začátku, že vlci jsou svině. Tady v této hře, jako, ale to... Já vlky mám ráda, ale tady mě serou. Upřímnost nade vše. Tak, tady se nám to uložilo u tohohle tábora a už natáčíme takových 20 minut. Já si myslím, že 20 minut je takový optimální čas, takže příště se vrhneme na to, že půjdeme najít tu brašnu a... Tamhle nějaká... Víš? A najdeme brašnu a ušetříme tady chudáka, který omdlel z vyčerpání. Takže já se tady s vámi rozloučím, doufám, že se vám tohleto video líbilo a zase někdy příště třeba u Lary, nebo u Seska, nebo u něčeho jiného a zatím čus!